Cajon od firmy Schlagwerk Two in One, jak název napovídá, tak má dvojí uplatnění, dvojí zvuk. Doslova dva v jednom. A znamená to to, že my na tento nástroj můžeme zahrát nebo doprovázet tradiční flamenkovou hudbu. Skrývá se zatím ten flamenkový ekvivalent. A zároveň při odepnutí mechanismu strunění, tak i ten původní peruánský kachon. Celé tělo kachonu je vyrobeno z 8 vrstev břízy. Přední hrací deska je z buku. Opět je přichycena stahovacími šrouby. Co je krásného na tomhle nástroji, je to zpracování, ten design a přepravní krabice se znakem stavit pouze na spodní stranu. U tohoto kachonu je zajímavý princip odnímání struníku. Struník je přidělán na dřevěném klínku, který je zavěšený na natahovacím provázku. Tak teďka ten kachon je ve stavu, kdy ten klínek se struněním je pootočen úplně o 180 stupňů. Pořád je pevně zachycen přes ten napínací provázek, který tady visí na takovém přiděláném hřebíčku, na takové skobě. Tudíž ty struny teďka nedolejhají na tu přední hrací desku, tudíž máme tímto ten dutej syrovej peruánský zvuk.